výroby 1939. Na to trošku založené očičko nekoukejte, teď to zrovna to sklo vypadlo, bohužel to nepřežilo. Takže Ondra s tím bude mít ještě velké starosti. Jinak 1089 kubických centimetrů, 24 kW. Renovace proběhla v 80. letech. Scénka je volnou variací na Indiana Jonesa. Neznáme původní majitele vozu, kteří se ho hodlají vzdát. Ono vypadá, že ti majitelé toho vozu jsou opravdu antiční. A ty antiční majitelé nám tady z toho vozu potom vystupují a Indiana Jones se diví. On se mu nelíbí, že pořídil krásné auto a mumie se ho opravdu nechtějí vzdát. No, Indiana Jones musí improvizovat. Nejdřív se pokouší o nějaké násilí, ale ono násilí na dětech v 21. století už není úplně povolené. No, v těch 30. letech prostě byla jiná doba. No, ale Indiana Jones je vykutálený človíček, ten si určitě ano. Ano, kde nepomůže násilí, tam pomůže dobré slovo a lízátko. Vypadá to, že původní majitel vozu se skvělá na Jonesa. Poznámka, bez otce by vůz nikdy nebyl. Tak jinak, když tu takhle krásně sedíte, tak nám o tom vozu něco povězte. Tak jedná se o Simca Fiat 6CV z roku 1935. Zdvihy výrobem je 995 kubických centimetrů a výkon 26 koní. Jedná se o vůz dovezený z Francie a tento vůz vlastnil farář v letech 35 až 99. A vůz je zachovaný v takovém stavu, v jakém s ním pan farář dojezdil až do konce svého života. No a po dvou letech nějaké krátké práce, ladění, to snad dneska dojde do cíle. Ano, Lízinko. Dojdeš pro vodu? Už běžím. Samozřejmě už běžím. No proto. Vědro má, vyně díru, milá Lízo, milá Lízo. Vědro má, vyně díru, milá Lízo, jak hrom. Zatím, milá Lízo, milá Lízo, tak jeď spí, milá Lízo, milá Lízo, pojď spí. A čím jim mám chuť spát, milá Lízo, milá Lízo, a čím jim mám chuť spát, milá Lízo, a čím jim mám chuť spát, milá Lízo, řekni. Kouskem sráma, milujem se, milujem se, kouskem sráma, milujem se, milujem se, kouskem sráma. Tu sláva je moc dlouhá, milá Lízo, sláva je moc dlouhá, milá Lízo, milá. Jenže sláva je dlouhá, jenže sláva je dlouhá, milá Lízo, dlouhá. Počkej, jutro, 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 jut
Thank you.
cigárko, na nástavci ještě z dob, kdy se kouření tolerovalo, co tolerovalo, ono bylo vysloveně to vyžadováno, patřilo jednímu běžnému koloritu a víceméně bylo považováno za zdravotní záležitost. Oba dva se nám občerstvili na krásném čistém vzduchu, pobafali ze svých doutnáků a cigaretek a pokračují na rodinné setkání rodiny Corleone. Takže šťastnou cestu a jít do té Itálie dobře dojedete. Máme další soutěžící, scénka se jmenuje Strýček Pompo od Fiatu. Představí se nám zde Lucka Čápová s Matějem Martincem, přijedou, nebo možná vytvoří Fiat 127 z roku 1975. Maximálku toto vozidlo má 140 km v hodině, objem je 903 kubických centimetrů, 43 koňských sil. Auto je v barvě pařížská moc. Vždy nás překvapí, co nám předchozí majitelé zanechali. Ano, a již se nám tu objevil malý strýček. Tak jednoho modrého Fiata k šatům, prosím. A strýček Pompo zasadil semínko modrého Fiata a zalil. Tak uvidíme, jak u strýčka Pompa zemědělství, jestli pobírá taktéž dotace od Evropské unie pro drobně hospodařící zemědělce. Ale vypadá to, že Fiat zatím neroste. Odehdá jsme se snažili pěstovat ve skleníku převodovky s dobrou bílou, jakože z toho vyroste auto, ale nepodařilo se. Tak snad strýček Pompo bude mít více štěstí. Ano, ale již se nám tady něco klupé. Z toho semínka, ano. Ano a už nám tady vyrostlo takové malé embryo. Fiata 127. Takže já si myslím, že když strýček Pompo ještě trošičku autíčko zaleje. Možná by to stalo za to. Pomůžeme strýčkovi. Tak a teď, když to strýček Pompo pořádně zalil, tak to autíčko musí určitě už vyrůst. No, ono trošku povyrostlo, výborně. A už je větší. Už nezbyla voda, takže já si myslím, že oni ty autíčka... Tak strýček Pompo dokončil svou práci a opravdu výsledkem je krásný modrý Fiat 127. Pošas.
Je, ale to je celkem levné. Tak, ještě nějaké drobné. Tak možná bych nechal i týško. Opravdu strýček Pompo se nám snažil. Tak jeďte, šťastnou cestu. Takže, Lucka Čápová, Matěj Martině. 527 z roku 1975, startovní číslo 12. Tak a již tu máme připravenou další posádku. Čekáme, musíme nastartovat. Strýček Pompo nastartoval. A rekvizitář nám dovezl startovní číslo 43 Fiat 850 Berlina z roku 1969. Ano, a již se nám blíží hlavní aktéři. Tentokrát jsou hlavními aktéry této scénky Pat a Matt v podání Magdy a Kateřiny. Děvčata, pište to příště bez čeks. Ano, Kateřinu Fischerovou přečtu. Tak, Pat a Matt nám tady staví nějakou autodráhu. No toto asi dopadne. Fischerová, Pat a Matt, Fiat 850 Berlina z roku 1969. Přijíme náš soutěžní červený koberec další posádku. Tentokrát se bude jednat o Fiat 1300 z roku 1964. Hudbu si veze vlastní a myslím si, že k tomu není vůbec co dodávat. Je už na něj čekají dva malí panteři. Scénka má nápad mezi inspektor Kluzo. Která Kluzo nám stvár. Thank you.
Oni třeba vyrostou. A vyrostli! Ano, a Panteři opět zvítězili nad inspektorem Kluzo. A na krále Jihlada z Pijatocináce z roku 1964. 65 konských sil. Už je v původním stavu, jenom ta hudba je dodělávaná. Takže Miroslav Šonský a Růžový Panteři. Ahoj! A červený koberec nám, co nevidět, přijede Fiat 1100R z roku 1966. V poznámce tady mám, nás 1100R není mnoho. Takže opravdu veselé Velikonoce, podání Míry, Matildy, Evelíny a Emy Nosákový. Teda Míra, je to opravdu zajíc? Já bych teda spíš předpokládal, že se jedná o nějakou genetickou mutaci Yetiho zkompilovanýho s klokanem, ale vzhledem k tomu, že to drží po lásku a jsou velikonoc, tak to asi bude zajíc. Ano, děvčata si všímají krásného ocásku. Vidíte ty zuby, no? Pro nás biologi teda spíš pobr. Halo, halo, domečku, kdo v tobě přebývá? Kuřátka! Teda děvčata mají v arzenálu opravdu mnoho vajíček, ale zajíce už to asi dožralo. A co z toho bude? No. Trošku mi to připomíná našeho kocoura, když se snažil dostat do takový skleněný kulatý vázy. Ono se mu to teda nakonec podařilo. Výborné řešení pro ten kuřátky. Takže ukončení scénky samozřejmě, kdo má chuť na grilované kuře, tak se dostavte za naším zajíčkem. On se byl rád podělí o čerstvě ugrilovaná kuřátka. Takže rodina Nosákovic, s Fiatem 1100R, opravdu veselé Velikonoce. Tak ale vypadají krásně. Fiat 728 Familiare z roku 1973 má obsah 1116 kubických centimetrů. Maximální rychlost 140 km hodině. Auto se jmenuje Bohouš a jezdíme v něm již 9 let. A hlavní protagonisté, rodina Lindová, nám tady předvedou pohádku o Popel. Autorem je Lucink. Byla jednou jedna dívka. Říkali jí Popel. Popelka dřela od rána do večera macešině autoservis. Díky štěstným náhodám se Popelce dostali do ruky tři kouzelné oříšky. V prvním oříšku byly krásné šaty.
ale popelce to není. Já pak v druhém oříšku byla montérková kombinéza. Se oříšek trefil, jedná se o velikost přesně padnoucí popelce. Třetí a místo kočáru je tu automobil s řidičem a komornou. Popelku to opravdu očividně těší. Popelka je úplně v sedmém nebi. No. Kam pak se nám to popelka chystá? Kam pak nám to asi jede? Ví to někdo? Ne, ne. Popelka si jede zařídit svůj vlastní autoservis. Nebude přece dřít na nějaký macechu. Šťastnou cestu, hodně úspěchu. A až se nám podobá film, tak zajdíte do autoservisu k popelce. A co se nám bude jednat? Tady pan policajt vypadá nabručeně. Pravděpodobně zde dojde k nějaké neočekávané silniční kontrole. Asi nějaké porušení nějakých předpisů, nebo či snad alkohol za volantem. I když pan policista určitě není seznámen s tím, že teď bude zvýšená tolerance alkoholu, vláda už o tom ne, ani slyšet. Ježiš. To je přímo Red Style. Tento vůz má alkohol, ještě k tomu se tam, jako, Ježiš Maria. Lidi radši uhněte, nebo tady dojde ještě k neštěstí. Ono neštěstí už je jenom to, že přijel vůz Fiat Multipla z roku 2000. To auto samo o sobě je neštěstí. Tady to vypadá, že to jsou nějaký velikonoce na druhou. Nebo na třetí je zajíc. A zajíc požil. Co pak nám to tady píšou? Rangers a plavci. Já už jsem taky zajíc. A Karmina. Sokolov na Přeštice 8. května 2019. Že by se jednalo o nějakou nechtěnou reklamu tady snad? Netolerovanou? Před prodejí vstupen jako 16.4. v prodejně obu? Technický průkaz? A to auto má dokonce čumáče? A ono ho opravdu má? A travičku? Ano, a řidičský průkaz a je tam zajíc? To je hrozný, kam to ten svět spěje? Policista vystoupá tlak. A vyběhli nám další zajíci. To je zajíčí katastrofa, zajíčí pohroma. Thank you.
dlouho policajt vydrží takovouhle zajčí invazi. Už mu dochází dech. Ještě dýchá. A z policisty se nám stal další zajíc. Ty potvory se ti se rychle měří. Nejprostornější má mnoho airbagů, dokonce i těch latexových. Zajíci nám naskákali do té zelené králíkárny. Berátek je nám přepečenej. Ono to dokonce i chytlo. Nechytlo, teď, na podrobí. Jako pája. Fiat Sedici 1.9 TDI, rok výroby 2008. Zástupci ministerstva dopravy s osvětovou akcí. Jan a Fanda Řeháko. Vítejte nám. Děkujeme za uvítání. Já bych jenom zkrátce uvedl, poděkoval ministerstvu dopravy, že jsem vyslal zástupkyni, která se odhodlala k názorné ukázce, která je předzvěstí osvětové akce, která probíhá na spolupráci Českého ministerstva dopravy s italským ministerstvem dopravy. Jedná se vlastně o upravovanou novelu, co se týče výbavy bezpečnostních prvků automobilů pro provoz na italských autostrádách. Je to hlavně především v souvislosti s loňskými tragickými událostmi. Jistě všichni jste registrovali ty nešťastné pády v Janově a z obavy, aby nedocházelo k dalším neštěstím, tak vlastně v rámci spolupráce dochází této osvětové akci. Vy máte možnost exkluzivně vlastně ještě před zahájením oficiálního turné tak být svědky těch názorných ukázek, ke kterým teď překračujeme. Ano, děkujeme za tento obšírný úvod. Takže nastražte uši, oči, uvidíte asi zatím nevídané. Ano, tady se nám připravují nějaké červené, vypadá to jakoby záchranné batohy. Člověk je úplně nečekáme, nevíme, co nám z toho... Aha, už víme. Pořádně upnout, aby nedošlo k nějakému neštěstí. Mají tyto záchranné batohy nějaké zajištění proti tomu, kdyby se třeba náhodou na poprvé neotevřeli? Pak už bývá jenom. Ano, víra většinou pomáhá v té nejtěžší. Povinné doplňky. Tak ještě počkáme, až se nám posádka celá připraví k odjezdu. Takže, pánové a dámy, jak to budou vypadat na českých, hlavně italských silnicích za chvilku všichni. Tato výbava bude povinná. Věřme tomu, že Evropská unie dostojí svým závazkům, odhlasuje tuto revoluční novelu. A za pár let se můžeme těšit na to, že takto pohodlně a bezpečně budeme cestovat všichni. Zatleskejte jim, opravdu jsou to